Co to je za hovínka tady? Co to je? To jsi byla ty? To se nedělá tady takhle. Máš tady svůj barák? Nebo měla jsi tady barák? Už ho tady nemáš, to nevadí, běž si ho postavit znovu a tam si kať jak chceš. Dobrý ranní večer, odpoledne, opět vás zdraví Kujar3 u dalšího dílu Scribblenauts Unlimited. Dlouho jste nečekali, že ne? Že ne? Já to věděl, že ne. Tak a dneska se podíváme do tady té oblasti, tady dole, protože tam mě zajímá. A potom jsem vám slíbil tady tu. A potom se podíváme tady na ty. Uvidíme, jak nám to vyjde časově. Takže nebudu to zdržovat, ať nám to vyjde. A tam bylo jenom 5 malých hvězdiček, to by mohlo být celkem rychle. Ale nechci předbíhat, protože to může být super těžký. Ta chobotnice se mi strašně líbí. Co tady dělá závodní auto a za... No dobře, no. Je chudák, tak tomu jdu pomoct hned. Tady asi křídla nepotřebuješ, hele, že ne? Že ne? Remove. Tak já si myslím, že tady křídla nepotřebuješ. Tak co ty? I'm trapped, help me get out of this abandoned net. OK, já ti pomůžu, počkat, že by... Počkej, vezmeme si nové scissors, já jsem to určitě zase napsal, ano, scissors, já nikdy nevím, jak se napíšou nůžky. Tak a use. Tak, toho se zbavíme. To bylo jednoduché, je. Ono to teď bude plavat za mnou, je, to je hezký. OK, vy nic, OK. Podíváme se, co teda dál. Asi, tady ta divná ryba. Divná ryba, to vypadá jak taková ta svítící, co? No, je to ta svítící ryba, takový ty... Co jsou hodně hluboká, my tak hluboko snad nejsme, ne? My light is too dim to attract prey, help me applying an adjective to me. Tak to je jednoduchý, use notepad, add adjective, glowing. No vidíš to, teď svítíš celá, to je co, to je krásný, co ty? Help, I'm running out of air. Tak ty dostaneš diving suit. Co? Ne? Tak jak se řekne to? Co on to chce? Jo, oxygen maska stačila? Bomba. Co tady dělá ten? Navíkujeme maxo... What the fuck? A teď mi řekni, že v tom ujede. Co to je? Taky James Bond? Ne, tady to, tyjo. Bože můj. Waterproof. Aquatic black real rally car. OK. That clam has the perfect pearl for my collection. Takže tohle to bude chtít empty a vzít. Ne use, give it to me, steal. Tohle je moje a dát to té chobotnici. Give. OK. Ještě co? To už je hotová oblast. To bylo nějaký moc rychlý, ne? OK, nevadí. Tak jo, tak jdeme. On fakt do toho auta nasednul. To je něco, tyjo, tady s těma lidma. OK, tak jdeme sem a tady už to bude trošku delší. 2 hvězdy, 10 malých. Takže jdeme do toho. Tohle se to asi bude většinou. Další chobotnice. Chobotnice, už vás znám. A tady je dokonce duch pirát. Bomba. Kdo by tady čekal ducha piráta? Já ne. Tady je to vážně obrovský. What the fuck? Holy banana. I have a tooth to rage. Bolest zubu. Give me something to help me. Take care of my teeth. Dostaneš huge toothbrush. Je to správně? Toothbrush. Jasný. Na. Dentista. To mě mohlo napadnout, že bude chtít dentistu. Co to je? Teď mu padají zuby. To se má dít tady to. Si ne, co? A teď tě sežere. To by se mi líbilo. Ale bohužel se to asi nestane. Barakuda. Co to je? Otr, co tady dělá nějaký divný pes? Co je tady to? To vypadá jak obrovský Cthulhu. What the fuck, co to je za divný klepeto s chapadlama? Friendly kraken, aha kraken. Já nevím, kdo tady potřebuje help. Ty, kosatka. Give me something to bring law and order to the ocean. To by chtělo Hammer of Justice. Sakra. Kam jdeš? Co ti mám dát? Co mám dát kosatce, pane bože? Něco, aby přinesla právo a... No prostě právo do oceánu. Orka lawyer? Oh. Or lawyer. Tak to asi ne. Lawyer. Lawyer. Diploma. Laser ne. Lawyery diploma. Na. Ne. Shit. Tak co do háje? Co? Co jsem to udělal? Já tady dávám nějaký ty. Jak se jim nadává lojeři? To jsou ty. No já vám tam dám takhle něco, abyste věděli, co to je. A najednou splním úkol. Já chci tu kosatku. Use notepad. Adjective. Co? Fakt? Ona je z ní policejní kosatka. To se mi líbí. No a vy se tady klidně utopte, i když jste mi splnili, pomohli splnit úkol, který nevím, co znamenal. I haven't evolved to live in the ocean. Help me be more like a whale. Black paint. Yeah, paint. OK, no. Remove, to už si můžeš nechat, hele, kdyby ti náhodou ta barva slezla, tak ať se můžeš znovu nabarvit, co ty? I'm not quite intelligent enough to get this sardine tin open, help increase my intelligence. Use notepad, add adjective. Huge brain, intelligent, genius, scientist, sciency, intelligent. Jak se z ní stala taková tyho úplně předsedkyně, ne? Co ty? I keep losing my gold coins, keep me, help me find my haunted doubloon. What the boss? Right, ano, budu v tvoji lodi, bye bye. Nazdar, jak jde za ní? Co, jak to, že tady máš najednou barák? Co je to za bordel? Já jsem ti ukradl loď, vypadni ode mě. To je teď už moje loď. Bye bye, kamaráde. Děkuju moc za loď, je vážně hezká. Není, kecam. Jau, ne, to nedělej. To nedělej, krakene. Měl si být můj kamarád. Do háje. Mi řekněte, kde... Ne, ten kraken jde za mnou. Ten kraken teď jde za mnou. Já se bojím, co je tady to? Large jewelry box. Open... To je asi ono, ne? Dismount. Kde krakene! Co to děláš? Doufám, že jsi mi... No, zkazil mi teď kvůli tomu to hvězdičku. Ach jo. Ne, safe and exit. To nechci. Ještě nekončíme tady ten díl. Kraken jeden. Krakeni. Nikdy neposlouchaj, to je hrozný s nima. OK. Já myslím, že jsem mu našel to jeho zlato, tak doufám, že je to. I když to asi blbost, ne? On chtěl něco úplně jiného, on nechtěl zlato. Empty. Pick up a zkusím mu to donést frajerkovi. Jestli to není ono, co tady dělá tady ta bublina? Tam někdo bydlí nebo co? A víte co, mně to je úplně jedno. Kde je ten pirát? Piráte, tady je to fakt velký. Co to sakra bylo? Coin. What the fuck? To bylo fakt ono? Co je to za blbost? OK, tak jsem měl pravdu. V té koruně byl schovaný tady ten týpek. OK, kdo dál tady potřebuje něco? Už máme půlku hotovou, tady někdo. OK, jdeme za ním, to vypadá jako další můj bratr. Nechci předbíhat, ale asi jo. Create any mythical beast to be my friend. Friendly, tiny, cthulhu. Na, tady máš. Co to je za baráček? Dollhouse, proč je tady dollhouse ničeho nic? Mně to je jedno, pane bože. Pryč odsuď. Počkej, co to je za hovínka tady? Co to je? To jsi byla ty? To se nedělá tady takhle. Máš tady svůj barák, nebo měla jsi tady barák? Už ho tady nemáš, to nevadí, běž si ho postavit znovu a tam si kať jak chceš. Nikdy neposlouchaj, tady počkej, co potřebuje tady ta loď. Ta loď něco potřebuje, jo. My ghost ships sank, help me rise it to the surface. Airy. Vzdušná by měla vyletět nahoru. Floating. No, vidíš to. Je to ono? Doufám, že jo. Mělo by, že jo. Jo, ona je to obrovská želva, teď už to dává smysl. Já jsem se nepodíval úplně nahoru. To je hustý. To je vážně pěkný. OK, další. Další ty paní. Tady to. A to je za celou hvězdu, to nechci. Tady něco. A tady. OK, tak tam jdeme teď konc. Taková dlouhá cesta. Nemůžu si dát nějakou turbínu nebo něco? Rideable turbine. Ne! Rideable waterproof turbine. To mi nepomáhá. Interact. Teď by mě to mělo výst. Co to je? Dismount, na to prdím. Já jsem chtěl něco pod vodu, jak se jim nedá, ne ponorku, ale takový to, jak si na to takhle sednete, nebo lehnete a ono vás to veze. Bylo to v nějakém Call of Duty, myslím. Tak co vy? Our dolphin family is missing someone. No tak to je jasný, že baby dolphin, že jo? Baby stupid. Strupid. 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 Stupid dolphin, ach jo. Stupid, baby stupid. Retarded? To nejde. Baby stupid, smelly, transparent, paralyzed, to jsem to napsal nějak blbě. To je jedno, transparent, paralyzed, smelly, scary dolphin, paralyzed, transparent. Ne, co to bylo? Zkusíme my baby dolphin. Ne. Tak co jiného potřebuje ta delfíní rodinka? Jo, matka. Matka delfín. Aha. No jo. Počkej, oni si vzali toho. Nějakou tu malou holku, co jsem tady vytvořil. To se nedělá. To se nesmí. Tak teď ty. The oil is leaking. Write something to plug up the vent. Špunt. To by měl být normálně plug. No jo. Takovej malý špuntík a vytvořil tam takový obrovský kolo. OK, ještě někdo tady potřebuje help. Ty, OK. 72 star rightů. I swear this is one big aquarium. Tohle není akvárium. Create something you would find in an aquarium and I'll show you. Tak jo, tak v akvárku najdete třeba rozlomený Titanic. Aqua. I am Barbie girl in a Barbie world. I am plastic. It's fantastic. You can brush my hair and touch me anywhere. Imagination. Like this. Já už nevím, to je jedno. Aquaristic fish. Aquatic fish. Animal. Tohle by si našel v akvárku. Huh? Ne? Možná? Tak co jiného byste našli v akvárku? Řasy. A nebo rozlomený ten. Rozlomenou loď. Tiny. Destroyed boat. Co byste našli ještě v akvárku? Když ne loď, tak by to mohla být ještě ponorka. Submarine. Boat. Proč je tak velká najednou? A to jako fakt, jo. No jako když byste si do toho vlezli, tak to možná jako akvárko vypadá, to je pravda. No je to logický. OK, tím máme hotový všech 10 hvězd tady, takže teď už jenom ty velký. Takže nejdřív mě zajímá tady to, co to tady je. Tohle to je food chain. Help the science, aha, tam jsou vědci. By creating a food chain for them to study. Tak jo. Jídelní řetězec, to znamená, že v podstatě nahoře je úplně kosatka, myslím, potom je, já už nevím, panebože. Těžko říct, já nevím, jaký je to jídelní řetězec ve vodě. Help scientists start a food chain. First create an energy source for life. Energy source. Tak dostanete... Tiny sun. Slunce pod vodou, to je úplně normální, to si nevšímejte. Úplně normální. Říkám, že je to normální. Pšt, co to je? Proč to sem přiletělo? Proč je to mrtvý? To musí být mrtvý, protože je to břichem nahoru. Next, create a life form at the bottom of the food chain that can use that energy. Vytvořit život, který je úplně ve spodní řadě jídelního žebříčku, který by tu energii využil? Jellyfish? Já nevím. Ne? Tiny fish? Animal? Atom. Nechci ji. Remove. Máš pro mě ještě něco, jo? Seaweed? Takže je to vážně... Ona je to vážně podvodní tráva, ty řasy. Seaweed, plant. Já jsem myslel, že chtějí nějakou živou, jako... bytost, ne to. Co to je? Proč? Co se to stalo? Proč jsou z ní kosti? Now create a vegetarian animal in the food chain to feed on the aquatic plants. Jellyfishka. Já jsem byl o krok napřed, vidíte to? Sekujere, vždycky o krok napřed. Ha! Dobře, vždycky ne. Dostali jste mě dneska. Já jdu pryč. Už jsem se vybračila, jsem zpátky. Finally create a predator. Predator at the top of the food chain that can eat anything. Tak to je... ten... Shark? Mělo by to být ono. No jo. Ale ještě nějaký něco, co dokáže žrát žraloky, ne? Možná, že ne, těžko říct, ale mám Já vážně musím udělat ten remix. Fakt, že jo, úplně se mi do toho chce čím dál tím víc a víc. Co to sakra je? Tady něco volají asi ty vědci, už jsem aspoň zjistil, co to je. Tak, co potřebuješ ty? Create exciting scenes for the undersea tourists. Oh yeah. Takže undersea tourists, jo. No, tohle jsem chtěl, co to je? We are on a submarine tour. The first stop is a shipwreck. Create 3 objects that you would find in a shipwreck. OK, co je tady to? Propulsion vehicle, no tak na to bych asi v životě nepřišel. Ale snad si to budu pamatovat. Takže shipwreck, takže... ghost pirate. Ghost pirate. Ano, přesně. Tak, dál, co by se tam našlo? Chest full of gold. Nebo golden chest. Tak, kterou ještě nikdo neukradl, ku podivu. A potom, co by se ještě našlo na zřícený lodi? Dishes. Dish. Tak, to byste tam možná mohlo najít, ne? Ne, na Titanicu byste tohle našli. To je bullshit. Takže potom, co by se dalo ještě najít na takový lodi? Co třeba takový kanon? Ten by se na takový lodi hodil, ne? No, já si myslím. Haha, další 2 česky, já už jsem tam jednu dal k čemu? A ta moje nejlepší, ale samozřejmě. Kam jdete? Kam to zdrháte? K rybám? Now the tourists want to see some dangerous wildlife. No samozřejmě, create 2 dangerous sea creatures. No, na jednoho už jsem přišel. Dangerous kraken. Jak se píše? Dangerous kraken, přesně. Útočí? Neútočí. To je dobře. A potom by šel... Tiny miniature. Tiny miniature. Smelly. Transparent, aby nebyl vidět. Transparent green shark. Tady. A boj. Já chci vidět, kdo vyhraje. Tak to se asi nedozvíme, no. Co to je? Co tady dělají? Vy tady nemáte co dělat. Now create two objects for an underwater battle scene that will... Teď už jsem tady vytvořil dva objekty pro podvodní bitvu. Underwater warrior of justice. To nebude fungovat. Undercover. Jo, to je jeden. A druhý bude Wild Sharp Laser Shark. Tak. Jau! No takhle si nepomůžeš. Víš co? You sound bad adjective. Invincible. Invincible? Tak a teď Interact. To asi moc nepomohlo. Laser gun. Laser gun, tak. A porazíme ho jeho vlastní atak. Co? What kinds of weapons do submarine use? No samozřejmě, že ty. Torpéda. Torpedo. No. To je všechno, jo? Válečníka torpédo. To je teda battle. OK, no. Proč mezi sebou bojujou? Tady to tak hecovalo, to torpédo? To není zrovna něco, co by vás mělo hecovat, kamarádi. Now we've arrived at the ruins of the ancient lost city. Although it looks a little plain, create three ancient objects to impress the tourists. Co? Huge ancient star fish. Ancient. Huge ancient starfish. Tak. Lost city. Lost underwater city. Lost water city. City. No, přesně tak. A teď konc. Ještě něco. Sea. Seam. Sea monster. Ne? Teď si zničil město! Zničil si město! To musíš zaplatit státu teď konc. Státu toho města, který si zničil. Tak to zaplatíš mě. Ancient globe. Ano, přesně. Ancient globe, vidíte to? To není zrovna moc ancient, ale to nevadí. Jsem chtěl zkusit něco stupidní, ale vyšlo to. A máme další stáraj. Continue. Bomba. Máme tohle za sebou. OK. Já se jenom podívám. Tohle bychom nestihli. Tohle bychom taky nestihli. OK, no. Takže já bych řekl, že už to tady ukončím, natáčím 30 minut přesně, jestli to bude mít asi míň, hádám tak 25 minimálně. Ale já už bych ty další nestíhal, pak by to mělo moc dlouho. Ale nicméně tady ty dvě oblasti si dáme příště a pak už nás čeká jenom tady ta. A dejme tomu, že bych zvládnul tady ty dvě, plus tohle jako poslední díl. Takže tohle bude předposlední díl a tohle bude poslední díl. Takže se máte na co těšit, už nás čekají jenom dva díly a jo, já vám děkuji, že jste se zatím dívali a mějte se jak chcete lidi. Pokud právě jdete spát, tak dobrou noc.